Pan Aleš Palán je publicista, spisovatel a novinář. Je autorem celé řady knih. Největší ohlas vzbudily jeho knížky Jako v nebi, jenomže jinak, nebo Raději zešílet v divočině, nebo Návrat do divočiny. Jsou to knihy o šumavských samotářích. Pan Aleš Palán je také milým hostem dnešního setkání v Mohelnické knihovně. Tak dobrý den, já vás tady všechny vítám. Jsem ráda, že jste si našli chvilku na setkání v knihovně. Prosím, mohl byste se našim divákům krátce představit? Teď žiju převážně v Praze, ale jsem hodně na cestách, pocházím z Vysočiny, ale co je asi nejzajímavější, že píšu knížky, napsal jsem jich něco přes 50 a teď v poslední době byly hodně populární rozhovory s šumavskými samotáři, s jinými samotáři nebo s takovými lidmi, kteří žijí takhle někde v garážích, na okrajích měst a v bunkru a v maringotce. A jsou to na první pohled takový lůzři. Já nehledám takový ztracence, ale spíš nalezence. Lidi, kteří i vlastně i na tom společenském okraji si dokážou najít životní smysl a jsou invenční. A já se od nich učím. Takže teď jste mluvil o tom, o čem píšete, ale nemluvil jste o Aleši Palánovi. No. Tak ještě něco málo o vás. No, co byste chtěla vědět? No, třeba jezdíte teď hodně na besedy po knihovnách? Jo, zaplať pámbu, teď v říjnu, jo, jak byl intenzivní covid, tak besedy padly, teď máme zase jiný trable a i tu covidovou trable máme taky pořád, ale jo, zaplať pámbu, já si hrozně rád povídám s lidma. Já jsem člověk vlastně dialogu a jak hodně dělám knižní rozhovory, tak je napíšu a pak jezdím za lidma na besedy a při těch besedách se vlastně dozvím, co jsem to napsal a proč jsem to napsal. Někdy mi to řeknou lidi a někdy ku podivu na něco i přijdu já maličko, tak uvidíme, jak to bude v Mohelnici. A jak je to s těmi šumavskými samotáři? Ty vaše hrdiny vašich knížek si nacházíte vy sám nebo oni si nachází vás, jak to s nimi je? No, oni se nenachází nikoho, protože oni se před civilizací skovali, takže oni se takhle jako nehlásí. Ale třeba teď u té nejnovější knihy Robinsoni a Don Quixoti, což jsou takový samotáři v uvozovkách, ale kteří žijí na krajích měst, tak dva z nich jsem potkal. Tak jsem takhle šel, nebo jsem jel ve vlaku a toho člověka jsem potkal. Mm-hmm. A někdo mi dá nějaký tip na Facebooku, nebo třeba taky na besedě, nebo v hospodě. Mm-hmm. Ale na té Šumavě to bylo tak, že jsem si to vlastně obchodil a jeden ten samotář třeba věděl o nějakém dalším, ne, že by byli nějak v kontaktu, ale věděl, že někde tamhle pod tou horou někdo žije v Maringotce. Tak jim tam třeba doprovodil nebo mi poradil a takhle jsem jako v té pohádce ne Pejskovi a Kočičce, to druhá, o Kohoutkovi, jak z jedné štace na druhou. No, tak jsem takhle chodil po samotářích, až jsem je našel. A ještě dosti nedílnou součástí vašich knížek jsou úžasné fotky. No. Ať už u samotářů jsou od pana Šibík, to nedokážu říct, anebo od pana Culína. Ty, jak je to s těmi fotografy? Ty si vybíráte sám, nebo jsou to vaši přátelé, anebo vám je přidělí vydavatelství? No, všechno je pravda. Přidělí mi vydavatelství, ale dohodneme se na tom spolu. A jsou to mý přátelé, ale až potom, co uděláme tu knížku, nebo v průběhu té knížky, ty lidi jsem blíž neznal a nespolupracovali jsme s nimi, ale při té práci na těch knihách. Protože ti naši respondenti jsou opravdu hodně specifičtí a často to není tak, že se domluvíme, že o 3:30 bude někdo na místě a za 3 hodiny je to hotový, tak takhle to většinou nefunguje. Takže i časově je to docela náročné, emočně, ale hrozně to dává taky. Takže já aspoň ze začátku s tím fotografem na ta místa jezdím, jsem u toho. Abych to nějak jako zkomunikoval a uhladil, kdyby byly nějaký třecí plochy. A když vznikne vztah mezi tím fotografem a tím respondentem, tak už tam ani být nemusím. A jak vlastně něco s tím fotografem prožíváme, takže taky najdeme cestu i k sobě. Já hodně píšu právě proto, abych si udělal nový kamarády. Je to dobrý způsob, jak si najít přátel. No, je to dobrý způsob, protože když je někdo zajímavý, tak já bych se styděl říct, hele,
ty jsi takovej zajímavý, pojď se se mnou povídat. Mm-hmm. To bych si připadal jak blázen, ale když řeknu, hele, ty jsi zajímavý a já dělám takový knížky, nechtěl by se mnou povídat do knížky, mm-hmm. tak on bez ohledu na to, jestli řekne jo nebo ne, tak jsou to takový otevřený vrátka, je to takový jako stupínek k tomu člověku, kde to tak jako umím se blíž dostat. Tady tohle trošku znám, protože i lidi, kteří rádi čtou knihy, si o nich rádi povídají a já si taky ráda povídám právě s lidma, hlavně o knížkách. Jo, děkuju.